No, jak to bude? Je tak. Tak dobře. Dámy a pánové, všech 8 kočárů, které se zúčastnily letošního reje vozatejských závodů, už jsou v naší vozatejské aréně. Vy máte jedinečnou příležitost obdivovat krásu těchto kočárů, zkusit najít pohledem třeba i některé významné a známé tváře, o kterých jsme hovořili, které přijali pozvání na tento prestižní 6. ročník vozatejských závodů. Jsme hrozně rádi, že je mezi námi vládní zmocněnec Jiří Činčala. Zdravíme pana senátora Petra Gavlase, náměstky hejtmana, mimo jiné Martina Sikoru. Nesmím zapomenout samozřejmě ani na starostu Bystřice, pana Vrubla. A spoustu dalších významných tváří. Stále ještě hledám pohledem paní starostku Dolní Lomné, Renátu Pavlinovou, v krásných slušivých modrých šatech, nejde přehlednout, takže jsem velice rád, že už tuto chvíli je připravena na svém místě a jen co se pochucháte pohledem na všech 8 kočárů a jen co dorazí, ještě i ti další Mercy a Flariánek. Se zpočátku koupat nechtěla, no bude by ne, když si zapomněli plavky, ale vidíte, ono to potom v té ostré soutěži bude vypadat úplně jinak a mrknou na hlavního rozhodčího Mirka Boka. Je to 20 sekund penalizace v případě, že by se v ostrém závodě, ať již první nebo ve druhém kole, jezdec nebo přísedící dotkl země. A vidíte, seznámení ztratí opravdu splnilo účel. Vy, Evi, aby si dostatečně osahali trať, která už za několik vteřin pro ně bude připravená. Do prostoru startu a cíle, k ostrému startu. A teď jste viděli poprvé, přátelé, jak to vypadá, když pařivého potlesku se řídí do cíle prvního kola. Dvouhá, třetí sestava, Antonín Glac, Jakub Glac, koně hoky a sám. Povedlo se. Byla to dřina, ale zvládli jsme to, byť to bude stát. Jsou ze šumperského chovu Marvina, stáj Martin Záturčie. A měl bych připomenout, že tihleti koníci jezdí pouhé 2 roky a startují úplně. Povedlo se skvěle. Skvěle, gratulujeme. Je pravda, že ještě zajímavější by to bylo, kdyby si vyměnili pozice Marian s Pavlem i s koníkem. Skvělá příprava. A ještě lepší průjezd. Skvělý výkon. Nezbytný pozdrav.
s rozhodčím, startovní zvonec. Pěkně ahoj Andrejko. Ale jo. Na mě dobré. Ok. Kuňba. Fakt? Vladimír Zahradka, Michal Majstršin už jsou na trati. Na končáru Bendy a Narly. Ze stáje Saldy, Pacetluky, Holešov. Vodní překážkou a s čistým montem hurá na překážku číslo 9.